राधे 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 गोविंद राधे चंद्राय राधिकाय स्तनालये कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। बद्धे वितनुते भक्तिं मूर्खमावर्तय श्रुतिं यत्कृपातमहं वन्दे मदनगोपालकं प्रभुम्। राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे
So again, we are in our bhakti-retreat. Tak jsme tady na našem bhakti-retreatu. And evening time, every day. A večer každý den We'll listen. budeme poslouchat. We'll listen about Radha Dasyam. Budeme poslouchat o Radha Dasyam. We are here My jsme tady, to get the lesson how to serve Krishna. abychom dostali lekci, jak sloužit Krišnovi. For practice, we're born here in this material world. Narodili jsme se And we v have to světě, develop. praktikovali a my jsme We have vyvinuli. to purify our heart. We have to develop our desire. Musíme pročistit naše srdce, vyvinout naše přání. We have to clarify Měli bychom pročistit and we have to get perfection a měli bychom získat perfekci, to serve Krishna. abychom sloužili. How we can do this? Jak to můžeme udělat? And by scripture, Ve spisech, by the heart of srdcem, all great acharyas, srdcem všech velkých ačáriů, by the feelings and experience of our Siddha Mahatmas. vlastně pocity a zkušenosti našich Siddha Mahatmů. They said it will happen only by Radha Dasyam. Všichni říkají, že toho cíle můžeme dosáhnout jenom pomocí Radha Dasyam. If we are in the family of Srimati Radharani, Pokud jsme v rodině Srimati Radharani, then she will teach us, ona nás potom naučí. she will allow us Ona nám dovolí, to serve him. abychom mu sloužili. Already we are blessed. My už jsme požehnaní. That is why To je proč. we can chant Mahamantra. Proč můžeme zpívat Mahamantru. That is why we can listen Krishna Katha. To je proč my můžeme poslouchat Krishna Katha. povídání That is why Krišnovi. we can serve the deities. To je proč my můžeme sloužit božstvím. That is why we can associate with the pure devotees. To je proč my můžeme přijít do kontaktu s čistými oddanými. Otherwise, Jinak this all tohle všechno, activity všechny tyto aktivity, by this material senses was not skrze tyto possible. materiální smysly by nebyly možné, kdybychom nebyli požehnaní. Krishna nama gunadi no bhavet krajjamindriyi shavan mukhe hi jubhadau swayameva sfurattada. In scripture, Ve spise it is said that je řečeno, že all the activities connected with všechny Krishna, činnosti spojené s chanting, Krišnou, listening, zpívání, serving, naslouchání, služba, taking darshan, everything, přijímání daršanů, všechno. it is not for our material senses. To není mířeno na naše materiální smysly. But then also Ale i we can potom see, můžeme vidět, then also we can chant my můžeme zpívat by this material senses. pomocí těchto materiálních How it is smyslů. happening. Jak se to může dít? So in next line it is said that Shivan mukhe hi jubhadau shayami vasfuratvada. řečeno, When your mind will be attached, naše mysl, when your heart will desire, pokud to naše do this, srdce to perform bude your mít sadhana, touhu dělat tohle, dělat sadhanu, then it will happen. sadhanu, pak se to stane. It will happen
pak se to stane. That is not that we are doing this. Není to tak, že It my is to děláme. happening automatically. Swayameva Spuratada. We are not really chanting Mahamantra. Doopravdy nespíváme Mahamantru. Krishna is allowing us Krishna nám dovoluje to chant His holy name. zpívat jeho svaté jméno. Now Mahamantra is manifesting itself. Jméno Mahamantra He is dancing. je samo o sobě manifestováno. Ono What zpívá. Srimati Radharani said? To, co říká Srimati Radharani. Tunde tandavinirateng vitanute tundavali labdhai karna krora karambining ghatate karnar budebhaspriham cheta prangana shangini vijayate sharvendriyanam kratim no jane janita kyadbhiramritai krishneti varnadvai. She was explaining her experience Ona vysvětlovala svou zkušenost with this name, Krishna, s tímto jménem Krishna. or Saki. Saki, When it is dancing on my tongue, když tančí na mém jazyku, she didn't say this. When I'm chanting Krishna, ona neříkala, když já zpívám Krishnovo jméno. she said that when it starts to dance on my tongue, Ona říká, že když začne tančit na that's mém Krishna jazyku, now. to Krishnovo jméno, So I'll get the affection já získám to have millions of my tongue. připoutanost k For tomu chanting touhu, Krishna. abych měla tisíce jazyků, abych byla Karna zpívat jeho krora jméno. karambini ghatate karnar budebhaspriham. She didn't say this when I'll hear. Ona neříká, když já slyším. She said when it will enter Ona říká, když vstoupí in my ear, do mých so suddenly I'll get the desire to have millions of ears. já najednou získám touhu, abych měla miliony uší. So that is the point. To je ten bod. Cheta prangana shangini vijayate sharvendriyanam kratim. When it will be very near, when Když bude, it will be very attached to my heart, když je velmi blízko, když je so suddenly she will defeat all my other senses. v našem srdci, najednou to překoná všechny I ostatní don't know what is smysly. the power of that name. To je, já nechápu, co je tou silou tohohle jména. And I think nobody knows this. A já myslím, že nikdo to neví. How much nectar is inside this Nektaru two word, je uvnitř těchto dvou Krishna. slabik, Krishna. So it is clear Je we are jasný, not really chanting. že my nespíváme. Mahamantra is manifesting itself. Mahamantra se sama manifestuje na našem jazyku. So when we can do this, Takže when it když is my happening, to můžeme dělat, když se tohle děje, when we'll get the blessings from Sri Gurudev. když získáme požehnání od Sri Gurudev. In front of us, the second form of Krishna is Sri Gurudev. Před námi další formou Because Krishna now, je Sri in front of Gurudev. me, no, Krishna is here. Yes, he is here, Před námi Krishna but I je cannot tady. feel. Ale já to I nemůžu cannot cítit. Já nemůžu vidět. So to whom I'll get this knowledge? Tak About jako Krishna. získám to poznání o It Krishně. is Sri Gurudev. Od Sri So Gurudeva. I'll ask, when you will bless me, when she will bless me, Kdož mě so then I'll požehná, nebo get ona, these feelings. získám tyto What is pocity, Krishna now? co je jméno Krishny. Then I'll be experienced Já about his prema, zkušenost o jeho about his prémě, bhakti. o jeho bhakti, Otherwise not possible. i když to není možné. So when we'll follow the instruction and advice of Sri Gurudev, Instrukce a When- rady Sri Gurudeva, in our heart always we'll see the smiling face of Sri Gurudev. když That ve svém means srdci vždycky we are blessed. usmívavý obličej Then we svého can Gurudeva, potom budeme požehnaní, pak Otherwise můžeme zpívat. we can try so many things. Jinak we can můžeme try zkoušet million spousty věcí. Sometimes you can experience this. Sometimes when you'll start to chant Mahamantra, sometimes you'll get suddenly so much desire to do it.
Někdy dostaneme takovou velkou Maybe all the night you can chant. To můžeme Continuous. zpívat celou noc. But sometimes when you'll start to Ale chant někdy, Mahamantra, když začne zpívat oh, Mahamantra, your eyes will close. někdy se nám zavírají oči Sleeping will come. a přichází spánek. When your mala will go down, Když naše you mala won't realize this. spadne. So it is the blessings. So we are all blessed. That's why To je we are here. požehnání. My jsme všichni We are listening to požehnaní, Krishna že jsme Katha. tady a můžeme poslouchat Krishna Katha. Jai Nityānanda. So first we need Nejdřív potřebujeme blessings from Sri Gurudev. požehnání od Sri Then Gurudeva, Gurudev will introduce us pak nás to Srimati Radharani vlastně Gurudev představí Srimati Radharani. and how we should worship. A jak It is already said in máme my sloužit. previous lectures. Už jsem to Radha říkal Dasyam. v předchozích lekcích Radha Dasyam. The abstract essence of all scriptures, Srinath Pandit said, Aradha Bhagavan Brajeshva Tamayo Stadhamo. Maybe you'll find this in Radha Dasyam, this sloka. Je, Isn't it? najdem tohle v Radha Dasyam. Aradha Bhagavan Brajeshva Tamayo Stadhamo Vrindavanam. If we want to worship Krishna, Pokud chceme uctívat Krishnu, so you have to worship Vrindavan Krishna. musíme uctívat Krishnu z Stadhamo Vrindavana. Vrindavanam. He's always there in Vrindavan. On je vždycky ve Vrindavanu. And how we have to worship, A jak how we can please Krishna, máme sloužit, how we jak can máme serve potěšit Krishna. Krishnu, jak máme sloužit. The best way, Nejlepší it is způsob. said there, Ramya Kachit Upasana Prajavadhu Vargena Shakalpita. How the Prajgopis Tak, jak v they serve Radha Krishna, sloužili in which Krishnu way? a jakým způsobem. We have to follow their footprints. My musíme následovat jejich We have to kroky. take shelter on the Musíme lotus se feet first. uchýlit k lotusovým nohou nejdřív Then we can serve Krishna. a potom můžeme sloužit Krishnu. So, who is the supreme amongst this all Prajgopis? Kdo je nejvyšší v těch všech No vračkách? confusion, Srimati Radharani. Bez pochyb, to je Srimati Radharani. It is very surprising truth. To je velmi překvapující pravda. Somebody just before some week or Někdy před some týdnem months nebo před měsícem asked me, mě se mě ptal. it is very surprising. Je velmi If says překvapivé, some imagination, pokud ona je nějaká představa, because we are following Srimati Radharani, protože my we are následujeme saying Srimati Radhe Radhe. zpíváme rády, Srimati. So always in Vrindavan, in Radhakund, everyone, Vždycky Radhe Radhe v Radhe. Vrindavanu, Radhakundu, všichni zpívají rády. But if we search in Srimad Bhagavat, A pokud se koukneme do Srimad Bhagavatamu and the other some granthas, a do jiných the grant, main three granthas, do hlavních 3 grant, you cannot see the name of Srimati Radharani. vidět jméno Srimati Radharani. So maybe he asked me, maybe say some speculation or some imagination. Možná bude nějaká spekulace, nějaká představa. Then I answer him, A já jsem mu odpověděl. no, says not imagination, says not Není speculation, představa ani spekulace. says Srimati Radharani. That is why she is nowhere, but she is everywhere. Srimati Radharani, ona není nikde, ale je všude. Maybe her name you will never find in Srimad Bhagavata, but Možná all je the Bhagavata Srimati Radharani is there. Nikdy nenajdeme v Srimad Bhagavatamu, ale v celém Bhagavatamu ona je. So she is Radharani. Ona je Radharani. To whom we have to take shelter. To je ta, ke které se musíme uchýlit. She is such powerful. Ona je tak mocná. She is nowhere, but at the same time she is everywhere. Ona není nikde, ale v Just stejném momentě je yesterday we were talking about this. Včera jsme mluvili o tom. I asked Baba Já jsem se ptal Báby, some present acharyas say that you can only see Radharani in Srimati Radhika in Vrindavan, že jenom but můžou not vidět outside Srimati Radharani Vrindavan. ve Vrindavanu a ne venku. So it was a topic. To bylo naše téma. Somebody said
that Srimati Radharani Kdo řekl, že only in Srimati Sri Vrindavan. Radharani můžeme vidět jen ve Sri Vrindavan. If you want to Pokud get feelings chceme about mít her pocity, kripa, about her mercy, so you have to go to Vrindavan. milost, musíme jít do Vrindavan. So that means you make some limitation of Srimati Radharani. To znamená, že my limitujeme Srimati Radharani. You put limitation. Yes. We are not allowed to say like this. That says only in Vrindavan. My nemůžeme říkat něco takového. We should not limit Srimati Radharani, we should not limit the holy places. Nemůžeme limitovat Srimati Radharani ani ty It svatá depends místa. on your feelings. To záleží on na your vašich faith. pocitech, na vaší víře. If you can Vrindavan here, Pokud můžeme mít Vrindavan tady, so Vrindavan is here. pokud ho chceme mít tady, If you can feel Navadvip here, pokud můžeme cítit that means Navadvip is here right now. tady, to znamená, že Navadvip tady teďko je. That is why you can talk after lecture. So that is why you can talk about Sri Krishna Srimati To je, Radharani. kde můžeme mluvit všude o Otherwise, Srimati Radharani. we are not allowed to do this. Jinak bychom o tom nemohli mluvit. Where is Krishna Katha? Krishna is there. Kde je Krishna Kata? He said, Krishna tam je, on to sám říká. Naham tishtami Vaikunthe. I'm not living in Vaikuntha. Já nežiju na Vajkuntě. Yoginam Hridayana cha. I'm not living also in the heart of the yogis. Já nežiju ani Very v dry srdci place. jogínů. So where he is living? Kde on žije? He said that is his confession. Mad bhakta On přiznává, to je jeho přiznání. Tatra tishtami Narada. Where my devotees, Já jsem tam, they are talking about me, o mě, glorifying me. o mě mluví, kde mě uctívají, They are just oslavují, try to meditate about me. kde se snaží o mě Always I'll be meditovat. there. I love to be there. Vždycky tam a já chci být tam, So miluju. when we love Krishna, Pokud my milujeme and Krishnu, by our love we're talking about Krishna, that means Krishna is here also right now. Krishna is here. Krishnovi. Try to feel him. Krishna tu je, tak se musí He's exactly here in front of us. On je přesně tady před námi. Only we have to feel him, Jenom ho musíme his cítit. existence. Musíme cítit jeho existenci. That is his blessings, his mercy, To je jeho causeless požehnání, mercy. jeho milost, bezpříčinná milost. We are not qualified My nejsme to talk about kvalifikovaní, Krishna. We are abychom not mluvili o really Krishně. qualified Opravdu to nejsme talk about Srimati Radharani. kvalifikovaní, abychom mluvili o Srimati We are Radharani. really very fallen soul. Jsme velmi padlé duše, But then also, ale i tak we are doing this to děláme causeless mercy. kvůli jeho bezpříčinné milosti. Even we have no qualities, then also we can perform deity seva. Takové kvality můžeme vykonávat. So Ramya Kachit Upasana Prajavada Vargena Shakulpita. How all the Prajgopis, Tak, jak všechny how they praise Krishna, Brajgopi we těšili have to follow Krishnu. their footprints. My musíme následovat We have to jejich take shelter on their lotus stopy. feet. Musíme se And uchylit Srimati k Radharani lotusovým nohou. She is the supreme. A Srimati Radharani je nejvyšší. Only she is controlling Krishna. Ona je jediná, která kontroluje Krishnu. So when we'll go to Srimati Když my Radharani, půjdeme za Srimati Radharani, first she will teach us, ona nás nejdříve bude učit. sometimes directly. Někdy přímo, You know, the professor, víme, je profesor. they're not teaching the kindergarten students. Profesor neučí děti ve školce. Very small child, when they'll start to go to school, Malé děti, když začnou chodit do školy, so the teacher, small teachers, takže to jsou malí učitelé. not so big degree, Nejsou příliš They'll teach them. titulovaní, ty je učí. when they'll go to high school, Když jdou na střední školu, so more scholar, teacher will come. už jsou tam víc učení učitelé. When we'll go to A když university, jdeme na univerzitu, so the high scholar professor will come.
Tam jsou ty nejučenější profesorové. who are very scholar. Velmi učení. So, at the beginning, Takže na it will be začátku. the question that you said that Srimati Radharani will teach us. Yes, she is teaching us. Jestli Srimati Radharani nás učí, ano, ona nás She is teaching us. But through the other Sakis and Manjaris. Ale ona nás Through other učí Manjaris. skrze jiné manžely. When will be qualified to go to the university? Když už budeme kvalifikovat, Maybe that time jít na she will univerzitu, come. možná ona sama přijde. Sometimes, Někdy. principal, the chancellor of the university, Někdy občas i ten he's not giving any class to the students. rektor univerzity někdy nedává vlastně But žádné sometimes, lekce in studentům, special events, ale občas na speciální he's giving class. vlastně při speciálních Chancellor. příležitostech dává Vice chancellor. tu They're not directly taking any přednášku. class to the Ale students. normálně Isn't it? neučí. Není to tak? But in special events, Ale při speciálních so příležitostech chancellor will speak something to them. bude ten rektor taky mluvit ke Same studentům. as when we'll enter in the university, Pokud my vstoupíme na univerzitu, sometimes to give a very special class, občas, Srimati Radharani will be there. když potřebujeme nějakou velmi speciální By lekci, herself. tak Srimati Radharani osobně se tam Directly, objeví. she will give us class. She Nám will dá teach us. lekci, nás poučí. She will clarify. Ona But nám vysvětlí, until that time, ale do we té have doby to follow. musíme následovat. Until that time, we have to continue our studies. Musíme pokračovat v našich studiích. Now we are in kindergarten. Teď jsme ve školce. So we have to pass high school. Musíme ještě jít přes Then we have to základku, enter in university. pak na univerzitu. Then when we'll start our fellowship, Když začneme so that time, Srimati náš Radharani will come doktorát dělat, tak Srimati Radharani přijde. in a special events. Speciální příležitost. So we have to follow her. Měli bychom ji následovat. Through other manjaris, Skrze ostatní we'll jiné get manžáry teaching, lesson for service of Krishna. And at the beginning, how we'll enter in that school? Takže na začátku, když vejdeme Sri Gurudev is there. Sri Gurudev will hold our hand. Na začátku Sri Gurudev nás vezme za ruku. That relation, that connection is most important part of our life, of our bhajan. Ale tato konekce je Somebody nejdůležitější said very život našeho nicely. bhajanu. Někdo řekl velmi krásně, Do not hold the hand of Sri Gurudev, nedrž ruku Sri Gurudeva, but let him hold your hand. ale nech ho, aby on držel tvoji ruku. Push him to hold your hand. Trošku, Just push your hand inside of your hand, so he will hold. trošku tam strč tu svoji ruku k jeho And he said, míchu. you know why? Why I said like this? Víte, proč Because říkám maybe takhle? by your mistake sometimes Možná díky you can free him. You can open your hand. But Sri Gurudev will never do this. díky tvým chybám ty můžeš jeho ruku pustit, ale on to neudělá, když He will never free you alone. If he will take your hand, if he will hold your samotný, hand. pokud on bude držet tě za So let him hold your hand. tak ho nechte držet vaši ruku. Just before some days, I read one article and it was very nice. It touches To my článek, heart. který se These words. dotkl mého The relation between guru and disciple. mého It must be srdce. like this. Byl to Yes. vztah o guru a žákovi. So when Měl by guru být will takový. hold our hand, Pokud guru chytne naši ruku, we have not to get intention. my nemusíme mít He will drive us. záměr, on nás povede. Sometimes Někdy he will go first on půjde první and he will push you
to go fast with him. Jo, bude rychle a bude vás You postrkovat, will abyste taky experience šli. this. If you go to Radha, and if Krishna Baba will hold your To hand, můžete zažít, pokud budete dát na radu kont a Prana Krishna Das Baba bude držet if vaši Krishna Das Baba will hold your hand, you cannot go slowly. No. Nemůžete jít pomalu. He is very fast On je hrozně rychlý. and he will push you to go fast with him. A on vás bude postrkovat, abyste šli také rychle. And in this age, he is really holding very firmly, very strong. A v jeho věku on je velmi starý, ale velmi silný. You cannot take your hand out from his hand. Vy opravdu nemůžete vytrhnout svoji ruku z jeho. So in that way, Tímto Guru will způsobem push you to go fast. Guru vás bude postrkovat, abyste šli rychleji. And in that way, A tímto time to time, způsobem, you will čas od develop času, your heart. on You will clarify your doubts. rozvinej se v From vašem whom? srdci, We should clarify our doubts. From taky Srimati. vlastně rozjasní vaše pochyby. So many questions will appear Spousty otázek se bude objevovat. after we will start the journey in this bhakti path. Pokud my začneme So many cestu doubts, bhakti-páth, so many confusion will come pochyb, in front of us. So popletení. to whom will ask? A koho se zeptáme? Sri Gurudev is there Zeptejte se Sri Gurudeva, to který destroy tady je, all the darkness from our heart. aby zničil všechnu temnotu z našeho So he srdce. will drive us, On nás povede. not only guide us, he will drive us. On z nás bude řídit, He will ne? push On nás bude tlačit. and he will give us knowledge A dá nám and feelings at the same time. poznání a pocity ve From stejné his chvíli. heart, it will transfer to the heart of disciple. Srdce se to přenese do srdce žáka. Krishna Prema. Krishna Prema. That's why Sri Gurudev need to do his own bhajan. To je proč si Gurudev musí dělat Then svůj it will vlastní transfer bhajan. straight to his disciples. Pak to může předat svým žákům. So when Sri Gurudev will hold our hand Pokud si Gurudev se chytne and he naši will guide ruku us, a povede nás, he will take us on nás vezme to the manjaris. za manžárím. And then manjaris will check. A manžári budou They will Examine. Yes, jo, they nás will budou examine. zkoušet. Jo, čekovat. Budou nás prozkoušet. And then they will introduce us A directly oni to Srimati nás Radharani. pak představí přímo Srimati Radharani. How Gurudev will know us about our manjari form. Gurudev nám Today we'll řekne listen o naší manžári formě. about this 11th part. My budeme And then I'll say something very strange. o této věci a řeknu potom velmi něco So from zvláštního. Gurudev we'll get Od the Gurudeva swarup. my získáme svaru. It will appear To se in his objeví heart. v jeho srdci. In the meditation, it will appear in his V heart. meditaci se to zjeví v jeho Then he srdci. will give this A on to his disciple. to dá He's svému not žáku. giving. He is just knowing. And he will show some parts. On mu dá vědět, ne že by ho dal. Not everything. Řekne nějaké části, ne všechno. Then he will guide A on nás povede to go with it. to Then následování. gradually, time to time, all the parts will appear. A potom postupně se Everything will appear in objeví front of us. víc věcí před So námi. what is that? Co to 11th je? part 11. of a manjari. 11. část Sadhaka manjari. manžari. Sadhaka manžari. Nama rupam vayo vesha sambandha yutha evacha agya sheva parakastha palya dashi nivasaka. This 11th point is there. To je 11. bod. This 11th point is there. 11 bodů je tam. Sometimes Guru will
give you this 11. Někdy nám Guru řekne Sometimes všech Guru will těch give you 11. less than 11. Někdy nám řekne méně než 11 bodů. Then you have to practice Tak musíme praktikovat. under guidance of Sri Gurudev. Pod vedením Sri Gurudeva. First name, Nejdřív jméno, then the form, potom forma, then age, potom věk, then dress, vesha, oblečení, then the relation, sambandha, samandha, pak vztah, then yutha, that means the group, yudha, skupina, which group you belong to, ke které skupině patříme. agya, order, Agya je seva, příkaz, what is your service, potom služba, seva, parakastha, speciality, paradashta je specializace, palyadashi, palyadashi, how you are taking care of Srimati Radharani, jakým novels, způsobem se staráme o Srimati Radharani, and nivashaka, Nivášaka, your place. naše místo. So, the first bhava is Nama Lakshmana. Váva je Sri Rupa Manjari Ityadi Namakhyana Nurupata Chinta Niyang Yatha Yogyam Shaunama Prajashubhrabam. After Guru will give us our Manjari Swarup, Když nám Guru dá manžari svaru, first we have to meditate on our name. nejdříve musíme meditovat o našem jménu. Which name Sri Gurudev will show us. To jméno, které nám Sri Gurudev ukáže. Then we have to start to meditate Potom musíme about that name and we have to feel meditovat o tom jméně a musíme that name is in the family of Srimati Radharani. cítit, že toto jméno je v rodině Srimati In the manjari. Radharani. Like Rupa Manjari, Ananga Manjari, Rati Manjari, Guna Manjari. They have their own groups. Oni mají vlastní skupiny. So first we have to meditate on that name Nejdříve musíme meditovat o tom jménu. and then we have to feel it that we are in the manjaris. Musíme cítit, že jsme mezi manžari. Then next bhava, Pak další Rupam. Rupam Yutheshwari Rupam Bhavaniyam Prayatnata Trilokya Mohanam Kamat Deepanam Gopikapati. The form, forma. about the form. Je o formě. Guru will not show you your form Guru vám neukáže naši formu. because he will not paint this form. On ji nenamaluje. What he will say, Co on řekne? my body effulgence. Barvu pleti. What he will say, my name. Co nám může říct je jméno. What he will say Co může říct about my mood. o But naší how náladě. I look like as a manjari, Ale jak já vypadám jako manžari, should not say this. to nemůže nám říct. Nejde říct. So how will start our meditation? Tak jak máme začít s naší meditací? Then it is said that Potom je řečeno, že which group you are belongs to. do které skupiny patříme. Maybe you are belongs to Rupa Manjari group. Možná patříme do Maybe you are belongs to skupiny Ananga Manjari group. Rupa Manjari nebo Ananga Manjari. Just meditate about their form, their face. Musíme pak That meditovat you look like her. o jejich formě, o jejich obličeji, protože jim budeme podobní. End of lecture. Just remember your question. But there is also A tam je také surprising truth. What I just said before. jedna I said překvapivá something pravda. surprising. Co jsem řekl předtím, že řeknu něco velmi překvapivé. As a manjari, Jako no, manžari. all the manjaris look like Srimati Radharani. Všichni manžari vypadají jako, jsou podobné Srimati Radharani. What Srimati Radharani looks like?
Jak the vypadá? manjaris also look alike. Srimati Radharani, tak Because vypadají i manžari. it is said all the manjaris, Proto je řečeno, they are the kaya vuha. že That všechny means manžari like jsou shadow of Srimati Radharani. Expansion. Expansion Prabhu, a of že jsou Srimati expanze Radharani. Srimati Radharani. So my shadow will be look like me. Takže My shadow will not look like you. moje expanze bude vypadat jako já. So if the manjaris, they are the expansion Pokud manžari jsou of Srimati Radharani, expanze so they also look like Srimati Srimati Radharani. budou také jí podobné. Budou tak vypadat. So we have to start our meditation Měli bychom with začít this, naší meditací tímto. by the face of Srimati Radharani. What Obličej will appear in your heart, Srimati Radharani, jak se objeví v našem srdci. or we have to start by the face of our Jutha Manjari, Jutheshwari, Můžeme začít s obličejem naší Juta Manjari, Ananga Manjari or Rupa Manjari. Ananga Manjari nebo Rupa Manjari. We have to start our meditation with their face. Můžeme Then začít I also look like her. naší meditaci s jejím obličejem, protože Then, musíme jí být podobní. when we'll go with our meditation, Pokud my půjdeme s tou when we'll meditací, be so absorbed, když budeme in this, absorbovaní v tomto, when we'll be attached with this, pokud budeme k tomu připoutaní, when we'll start to když feel začneme our existence in cítit the manjari, naši existenci jako manžari, then the proper actual form will appear in front of you. You are Potom like this. naše aktuální, reálná vlastně forma, podoba Your se face is objeví. round Jestli je náš obličej or kulatý, oval size nebo or ovální, square. nebo čtvercový. Anything will happen. Může se cokoliv stát. So it will come, it will appear Takže to přijde, to se objeví by the meditation. skrze meditaci. Not everything, it's not the part of your imagination. Všechno není částí naší Don't do představivosti. any mistakes. Not try to imagine. Chyby, nesnažme Try se to si meditate. představovat. Snažme se meditovat. Imagination, speculation and meditation, they're not the same. A meditace to není to samé. Meditating, that means you are going inside. Meditace znamená, že jdeme dovnitř. And speculation, A that spekulace you are je, že drawing some picture in your brain. kreslíme nějaký obrázek v naší hlavě. So do not do the imagination. Nedělejme to Try to představivost. meditate about Snažme this. se meditovat o tom. Rupam, then Baya, the age. Potom je ten věk. Bayo nana vidham tatra yattu tri dasavatsram madhuryat bhuta kaisharam pikshatam prajashubrabam. You know, in our life, Takže v našem životě we'll get so many stages. je spousta stádií. Small child, Malé first, dítě, balya, jednoleté, then Poganda, potom the boga, mid-age, střední, before teenage, Kaishara. před pubertou, Then teenage will come, potom vlastně to dospívání, then young age. potom mládí. So, these all stages. Všechny tyto In etapy the manjaris also, they have certain stages. Balya, existují. V manžari mají také různé ty then Balya, stády. Kaishara. But their highest age is like 13. Ale jejich nejvyšší věk je 13. All the manjaris there, 13. Nejstarší But manžari if we just je see 13. one 13 years old girl, A pokud vidíme here. 13 letou dívku tady, if you see one 13-year-old girl here outside, tady venku, so you will feel, oh, vidíme she is very small. 13 letou dívku, říkáme si, ta je velmi malá. Then how we can see the Srimati Radharani's form, all the Sakhi's form, Jak můžeme they look vidět like formu Srimati Radharani, všechny Sakhi, že jsou maybe tak mladičké. they are in the age of 13. Možná jim je 13. They attain the stage of their
youngness, teenage. Oni už vlastně dosáhli toho mládí, toho They are mature, teenage. full grown. Oni už jsou vyspělé plně. That is why they look like this. But in the age, To je proč the taky highest age is 13. ale So, nejstarší je 13. When Guru will show you your age, Když nám Guru řekne náš věk, it will be under 13, bude pod 13. not after 13. Nebude to být Above pod 13. 13. It must be under 13. Now, maybe 10 years, Možná to bude 10 let, 9 years, 9 let, like this. něco takového. 10 years, 10 months. 10 years, 10 11 let, months. 10 10 years, měsíců, 8 months. 10 let, Like this 8 age měsíců. will be. Nějaký takovýhle věk to bude. But you have to meditate about the form of you like them, like other manjaris. Meditovat o Face will be very innocent, jako o nich. but Obličej very bude beautiful, very mature. velmi vlastně nevinný ještě, ale tělo už Then vyvinuté. fourth, Čtvrtá věc, čtvrtý bod. Vesha, Veša, dress. oblečení. Besho nilo patadvaisha, vichitralum krituistatha, shashva dehanu rupeno shabhava rasasundara. Sri Gurudev will show us Sri Gurudev one dress. ukáže jedno oblečení. Gurudev will show you one dress. Jednu formu obleku. Maybe like yellow, sometimes blue, Žlutý nebo sometimes modrý, peacock tails, nějaký sometimes koktejl, like rainbow, někdy jako rainbow duha. color. One dress. So it is not fixed To není úplně that the manjari form of you only wearing that dress. No. Není to jenom, že by nosila tohle oblečení. You must know Musíme the vědět, manjaris, the gopis, že manžári, gopi, they are following their dressing oni se oblékají, as Srimati Radharani. oblékají se jako Srimati Radharani. And it's according to the avishara. A to It's connected with moon. podle Aishary je to ve spojení s měsícem. It's connected with moon. Because Srimati Radharani, Srimati Radharani. she will go to Krishna to meet him Ona jde za Krišnou, aby se s ním setkala, for Rahani Kunja Vilasha, very secret pastimes, aby vykonávali ty with all the gopis and manjaris. přesně tajné She will go at the zábavy. night time. Tam vždycky chodí v noci. So to follow the moon, they will dress. Podle toho, jak svítí No, why? měsíc, se By that, oblékají. they will be matched with the nature. Aby to bylo ve spojení At the full moon stage, s přírodou, když je Srimati Radharani will wear very white clothes. úplně, tak Srimati Because Radharani when with this white clothes will go si vezme outside, velmi světlé nobody will, oblečení. from distance, nobody will recognize somebody is going. Nikdo nepozná z dálky, že tam někdo jde, když svítí měsíc. In the black moon stage, A když they'll je dress black. nov, Because if they'll wear bright dress, je velmi temno, takže kdyby si vzala světlé oblečení, anybody can, oh, somebody is going. kdokoliv by viděl, že tam ve tmě někdo jde. And the manjaris also, they are following this. They are not following their own desire. Oni to také manžári následují, následují jenom svoje přání. Manjaris, they are following Srimati Radharani. Následují Srimati Radharani. They are preparing Srimati Radharani Připravují Srimati Radharani. because there's very nice story. Je tady jedna velká historka. Srimati Radharani, Srimati Radharani she got this sign from Krishna, dostala come to this kunja. zprávu od I'll wait Krišny, there at night aby time. přišla v noci do And té that day kunži. was full moon stage. A bylo zrovna full moon úplně. day. So Srimati Radharani, Tak Srimati she was Radharani so
enthusiastic byla velmi to meet nadšená, Krishna. že se setká s Krišnou. She cannot think anything. Nemohla na o čem přemýšlet. How she'll go to him, Jak se tam what dostane, she'll do there. co tam bude dělat. So she offered completely herself to the manjaris. Takže nabídla sama sebe kompletně manžári. And she asked Tulasi Manjari, oh Tulasi, A zeptala se Tulasi manžári, řekla, please prepare me. prosím připrav mě. I'll go to Krishna. Já jdu za Krišnou, prosím. So Tulasi Manjari, to see the moon, Tulasi manžári, když viděla měsíc, she dressed Srimati Radharani with white dress and also the ornaments. Srimati Radharani do bílého oblečení a She decorated Srimati Radharani by the ornaments of pearls. dala jí perly. Everything is white. Všechno bylo bílé. Srimati Radharani she asked, oh Tulasi, A Srimati Radharani se ptal Tulasi, proč dress me in that way. si mě oblékla tímto White, způsobem. all the white. Všechno tak bílé. Tulasi Manjari she said, oh Radhe, Tulasi manžári řekla Rádě, now you lost yourself. ty jsi se ztratila teďko. And we have to tackle all the situation. A my musíme všechny situace, So maybe when we'll go out možná když půjdeme ven, to meet Krishna, maybe you will start to run. setkali s Krišnou, možná začneš běžet náhle. And you know, A víš, anybody can see this. všichni to můžou vidět. So that is why I dressed you in that way that nobody can recognize somebody is going or running. Oblékla jsem tě tak, aby nikdo nepoznal, že tam někdo běží. So in that way, Tímto způsobem. manjaris they'll prepare Srimati A Radharani by manžári the dress, připravují by the Srimati ornaments. Radharani a And až at the někam, same když time, tam jde, they are not going there to meet Krishna, to serve Krishna, oblečení, ornamenty, oni like a nejdou very tam poor person. No. s ním, aby sloužili Krišnovi. Manjaris also there like Srimati Radharani. Manžári mají rádi Srimati After Radharani. that, they decorate themselves. A potom, když oni upraví Srimati Radharani, pak připraví i Like sebe. same dress of Srimati Radharani. A vezmu si to samé, co máš They will Srimati also wear the Radharani. same ornaments I stejné šperky, as pearl ornaments. také perly. And it is said there very nicely A je tam krásně řečeno, how they work, jak jdou, how they are talking, jak mluví. and at the same time they said they are walking like Srimati Radharani, Gajendra Gamini, A oni chodí jako Srimati Radharani, Gajendra Gamini. like intoxicated elephant. To znamená jako intoxikovaný slon. They look like Srimati Radharani. Vypadají jako Srimati Radharani. When they'll walk A když jdou, or when they'll run, nebo když běží, you'll feel they're dancing. můžeme cítit, Everyone, all the manjaris. všechny manžári, All the manjaris also. všechny manžári také. They are more qualified than Sakis. Oni jsou víc kvalifikované než Saki. You know why? Víte proč? Because that is their duty to praise Krishna. Jejich povinností je Sometimes potěšit by their Krishnu. talking, Někdy sometimes by their serving, někdy svojí službou. talking also, one kind of art. Mluvení je také druh umění. So they knows how to talk. Oni vědí, Very jak well. mluvit. Velmi By dobře. talking you can please someone. Mluvou So můžeme they knows někoho very well. potěšit. Oni vědí velmi dobře. They are walking, it's like dancing, and they are Když talking, chodí, je to it's jako by like tančili. singing. A když mluví, je to jako kdyby zpívali. So they know everything. How to decorate Srimati Oni Radharani, vědí všechno, jak, they know very well, jak and at the ozdobit same time they Srimati know very well how Radharani. to decorate themselves. A oni vědí také velmi dobře, jak sami Because they sebe have to praise ozdobit. Krishna. Protože oni tam jdou potěšit Krišnu. And we have to follow this also. My bychom to také měli následovat. In our daily life, V našem denním životě, when you'll go in front of your deities to serve him, když jdeme před naše božstva jim you sloužit, have to dress well. měli bychom se dobře obléknout. That dress must be
very clean. Oblečení by mělo být velmi čisté. You can use some scent Můžeme použít nějakou vůni, because maybe they'll get some suffering. If your body, from your body will možná jim to bude nepříjemný, když naše tělo ucítí naše tělesné zápachy. Lepší je se navonět. When you'll go in front of the deities, Jak jdeme před božstva, měli bychom to udělat. then they'll be very happy. Oni pak budou velmi šťastní. Because we have to serve them. We have not to give him some pain. Bychom měli sloužit, nejim způsobovat, jim ubližovat. If somebody come to you Pokud někdo and přijde za very námi bad smell is coming out from his mouth or from his body, špatně cítit jejich So, z úst maybe nebo z těla, možná by pressure you have to smile. Možná You have to talk. tlakem se But musíme usmívat, it will not from your heart. It will, ale to nepůjde úplně od srdce. yes, I'm very fine. And, but from your heart you will say, no, I am not fine now. Ale v srdci budeme si I'm říkat, not really very well. nejsem opravdu komfortní, nejsem spokojený. We should not do the same things with them. Neměli bychom jim to Sri Radha Govinda. Ištarovi. When we'll go in front of them to serve, Před ně we have to půjdeme, please abychom them. Don't forget sloužili, it. měli bychom je potěšit. Nezapomeňte. Manjaris, they Manžel know this very well. to That is vidí why. velmi dobře. After they will prepare Srimati Radharani, after they will devote Potom, Srimati co Radharani, they will devote themselves připraví also. Srimati Radharani a připraví a ozdobí Not for také them. sebe. Ne kvůli nim. That is not that they love to dress very well. To není, že oni by se rádi velmi They love to wear so much ornaments. No, oblíkali, that is že not. by byli rádi, nosili tolik They are ozdob. doing everything to please Srimati Radharani and Krishna. Oni dělají všechno, aby potěšili Srimati Radharani a Krishna. So in that way, Tímto according to způsobem, moon, you have to podle meditate měsíce, that your Manjari Swarup also. bychom měli follow meditovat o Srimati tom, Radharani. že naše manželí That means Svarup the dress will change. taky Sometimes it will následuje be, Srimati sometimes it will be Radharani. golden, sometimes it Že will be občas various bude color, sometimes it will be zlatý, rainbow color. Někdy, So color will change. někdy zářivější barvy, mění se. Then the relation. Potom ten vztah. Sambandha. Shebya Shevaka Sambandha Shamanobritti Vedata Prana Tvaepi Sambandhyam no kada parivartayate. The relation, it is fixed there. Our Sambandha, Vztah we have to serve to him. je He's tam Sabya. daný. Musíme sloužit. We are the servant, eternal servant My of jsme Krishna. věční We are the služebníci. eternal servant of Srimati Radharani. Věční služebnice Srimati Radharani. Also it depends, A také záleží mind and heart. na mysli a That's why srdci. sometimes the mood will change. Někdy se bude ta nálada měnit. If inside of your mood, Pokud uvnitř the naší parental mood is nálady in high level, je na vysoké úrovni otcovská, rodičovská nálada, so then also it will affect the relation, Shebya Shevak. to také ovlivní ten Servants, vztah. they are not allowed to control their Prabhu, Master. Isn't it? Služebníci nemají povoleno kontrolovat Servant, they have svého duty only to serve. služebníci mají povinnost jenom sloužit. But when this relation will little bit change, Ale když ten vztah se then trošku maybe změní, his servant, možná ten when it will služebník, be so near, když bude velmi blízko, then the relation will change. Then servant will start to control. a potom No, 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 služebník it is not good for you. začne trošku kontrolovat, ne, tohle není dobré. So you should not do this. I'll not give you. To ti nedám, You have strong sugar, so I'll not give you sweet. ty máš příliš mnoho cukru, tak ti nedám nic sladkého. In that way. Tímto způsobem. In that way, according to our heart and mind, Podle this našeho relation will change. srdce a mysli ten vztah se bude But the měnit. fixed and eternal relation is Ale ten we věčný are the servant of him,
eternal servant of Vlastně Sri Krishna vztah je, že jsme and věčnými Srimati Radharani. služebníky Sri Krishna a Srimati Radharani. Sixth bhava is Šestá Yuta, báva je Rupa. Yuta. Yatha yuteshwari yutha sada tishtati tadvashi tathaiva sarvada tishtet bhutva tadvashavartini. How all the group members, they are following their group leader. Všechny ty, Isn't it? Every group, they have one leader. každá skupina má nějakého vůdce. And in one group, A v jedné skupině everybody is not the leader. nemůže být všichni vůdci. One is the leader. Jeden And je everybody, vůdce every one of that group, a všichni z té they skupiny will follow their group leaders. budou následovat He or she will say, svého the skupinového group vůdce. members, they will follow his or her instructions. A oni budou následovat jeho nebo They will follow his or her pokyny mood. a následují i tu náladu. Same in manjari group also. Stejně v skupině manžari. If one manjari belongs to Rupa Manjari group, Pokud nějaká manžari patří ke skupině So- Rupa Manžari, she has to follow Rupa Manjari. musí následovat Rupa She has Manžari. to follow the instruction mainly of Rupa Manjari. Musí If následovat I belongs to instrukce Ananga hlavně Manjari, od Rupa Manžari. so Pokud for you, náležíme k Ananga the highest is Manžari, Ananga Manjari. You pro have to nás je follow nejvyšší first. Ananga Manžari z té skupiny. Your first preference will be following instruction from Ananga Manjari. Naše první preference nebo povinnost je You have to follow the instrukce leaders, group leaders. Ananga Manžari, to But vůdce at the své same skupiny. time, Ve stejné době you have to respect all other group musíme leaders. respektovat i vůdce všech ostatních Because skupin. they are also sakis to each other. Oni jsou také saký všichni When vzájemně. one manjari will go, Pokud jedna manžari půjde, when one manjari will be introduced to Rupa Manjari or Ananga Manjari, když nějaká manžari bude představena a so Rupa Manjari and Ananga Manjari, they will examine. Rupa Manžari a Ananga Both Manžari of budou them, they zkoušet. will examine. Obě dvě. Then they will discuss. Pak budou diskutovat. Oh, she has such quality, Ona má speciality. tyto kvality, specializace. She knows to make very nice girland. Ona ví, jak udělat krásné So, from today, ode dneška you will make girland for Jugal. ty budeš dělat girlandy pro Jugal, pro ten So, božskár. you have specialty for cook, so you'll cook. Pokud dobře vaříš, budeš vařit. So, in that way, Tímto způsobem both of them, they will examine and then they will engage us together. They will engage us in the seva of Srimati Radharani a potom na zaměstnaní ve službě and Srimati in the seva of Radharani Sri Krishna. a tím i ve službě Sri Krishny, Sri Krishnovi. Narottam Das Thakur prayer. Na What is said? Thakur říkal, He belongs to Rupa Manjari group. on patří do skupiny Rupa Manžari. He belongs to Rupa Manjari group. So he said A řekl, in prayer, je se modlitbě, Sri Rupa Paschate Ami Rohibo Bhito Hoya Dohe Punokahibeno Ama Panichaya Shadayo Hridayo Dohe Kohibeno Hashi Kothaye Paile Rupo Ei Nobodashi Sri Rupa Manjari Tabe Dohavakko Shuni Manjulali Dulomore Ei Dashyani অতি নম্র চিত্ত আমি হারে জানিল সেবা কার্য দিয়াতায় নিযুক্ত করিল Narottam Das Thakur, he said Thomas Das That- Thakur řekl, when my Guru Manjari, Manjulali když Manjari, moje Guru that is Manžari, Prabhupad Goswami Prabhu, Prabhupad Goswami, he will offer me mi nabídne in the hand of Rupa Manjari, do rukou Rupa Manžari, so she will examine ona bude zkoušet and then she will say to me, okay, come. a ona pak řekne pojď. Before Předtím she will examine me mě bude and then zkoušet, she will engage me in the seva. mě zaměstná ve službě Then she will say, come. a pak řekne pojď.
I'll introduce you to Srimati Radharani. Já tě představím Srimati Radharani. So Narottam Das Thakur, he is saying that I'll go behind Rupa Manjari Já půjdu za Rupa Manjari with great tension. s velkým napětím. I'll be tense that time. Budu napjatý. Because if Srimati Radharani will accept me or not, Jestli budu napjatý, jestli mě přijme Srimati Radharani, I was so tensed about this. Jsem z toho Then nervózní. when we'll be in front of them, Když budu před nimi, they'll ask Rupa Manjari, oh Rupa, ona se zeptá Rupa this Manjari. is very new. Rupa Manjari, to je velmi nová. But at first they look at me with smiling face. A nejdříve se na mě podívají svým usměvavým And obličejem. only to see their smiling face, all the darkness of tension will go away from my Já uvidím heart. jejich usměvavý obličej, tak všechno to They'll open my napětí v heart. srdci půjde pryč. Then they will ask Rupa Manjari, oh Rupa, from where you got this? Oni se vás pak zeptá, kde No Manjari. přišla Manjari. So then Rupa Manjari will introduce me to them Rupa and she Manjari will explain this. mě představí. You know Radha? A Manjula Manjari. víš, She Radha? brought this new maid. No Manjari. Manjari For your přinesla tuhle novačku. So that's why I examine her very well, To je proč já jsem ji zkoušela velmi and dobře. I found A she's very soft-hearted, very polite, A viděla jsem, že je good velmi follower. So zdvořilá, that má is why měkké I srdce. engage her A to in je your seva. proč já jsem ji zaměstnala ve tvé službě. So then they'll say, okay, very well. Oni řeknou, So when Rupa you examine, když ty Rupa so then it is vyzkoušej, fixed. tak je to dané. So that means when they will discuss and they will engage us. To je, když oni budou diskutovat a nás They will zaměstnají. engage us. And then they will introduce us to Srimati A Radharani. pak nás představí Srimati Radharani. Then seventh mood, seventh bhava is Potom agya. ta sedmá Order. váha. Yute shadya shirashagya madaya hariradhayo yathoditang tat susrusham kujjat ananda samyutam. Same word, what I just said. Stejná slova, co jsem teď říkal. That we have to follow all the instructions first Musíme nejdříve následovat všechny instrukce to our group leader. našeho toho vůdce skupiny, Rupa Manjari, Ananga Manjari, and což je Radha Rupa Manjari. Manjari, Ananga Manjari nebo jiné Manjari. And with love, we have to follow A s her láskou instruction. musíme následovat její instrukce. With great love, we have to follow her S instruction. velkou láskou musíme následovat jejich instrukce. And then we can get the near place of Srimati Radharani. When she will Potom se můžeme dostat find blízko that, yes, Srimati Radharani. this Manjari is very good follower. Tato Manjari je velmi dobrá She is následovnice. exactly following the instructions Ona of her group přesně leader. následuje instrukce své So Srimati Radharani will choose, okay, Srimati Manjari, Radharani si pak vybere, dobře, you must always be near to me. ty Manjari musíš být vždy mě na blízku. Then 8, Osmá, Seva, seva, service. služba. Chamara bhajanadinam sanyoga pratipalanam iti seva parigya yathamati vibhagasha. Sri Gurudev will show us our Gurudev service. nám ukáže, jakou vykonáme službu. Guru Manjari will show us Guru Manjari naše nám ukáže our service. naší službu. Sometimes Někdy she will show us the same seva. on nám ukáže stejnou službu. Sometimes it is, you can say the service, Můžeme vidět, že it's služba, little bit in hand of Sri Gurudev. můžeme vidět, že ta služba je trošku v rukou Sri Gurudeva. That Gurudev will introduce Protože Gurudev to nás group uvede leaders, Rupa Manjari, oh Ananga Manjari. těm vůdcům skupiny. It will be panu very Ananga nice Manjari, if we'll offer her same seva like me.
bude hezký, když oni nabídnou stejnou then I can take care, I can službu. guide her very well. Potom já ji můžu velmi dobře So Gurudev will say this. Tak Gurudev řekne tohle. What's happened there? If we'll show the manjari chart in online, you can see pokud my vidíme traditionally 3 generations Chamara vision. v naší linii ty manžáry, tak vidíme, že mají Chamara vision, že ovývají. But it's changed with my Sri Gurudevi, Sri Nityānanda Goswami. Ale to se změnilo u mé Sri Gurudevi, Srimata Again, she changed my Shiva. Ona pak změnila můj Chamara vision. A zase to je Chamara vision. So Gurudev will request the group leader Gurudev požádá skupiny. If this new manjari will be near to me, then I can guide. Nová manžari bude blízko mě, já ji budu moc dobře vést. So allow her to give same seva like me. Dovol mi, aby mohla dělat stejnou službu jako já. Or nebo when Guru Manjari will free nebo když to examine, Guru Manjari then Rupa Manjari, Ananga Manjari, they will examine the new Manjari. Budou What is the speciality there? Zkoumat tu novou manžari, jaká je So many kinds of seva. Services there. Spoustu druhů making garlands, dressing, oblékání, offering dress. dělání girland, nabízení oblečení. Someone is dressing, someone is offering dress. Někdo obléká a někdo Someone nabízí, vybírá. Bitter leaves, Někdo camper, nosí betelové lístky. chamar, Někdo ovívá. cocktails, offering fruits, Někdo nabízí ovoce. playing instruments, Hraje na hudební nástroj. singing, Zpívá. cleaning their body, Čistí giving tělo. massage, Dává masáž. giving massage to the lotus feet, Dává to offer masáž spittle in lotosový front of them. nohám, nabízí. So various kind of services there, Je endless. spoustu, nekonečné množství služeb. That is why manjaris, all the manjaris, To je proč všechny manžáry they are always engaged with some seva. jsou zaměstnané vždycky nějakou službou. Maybe her specific seva is finished. Možná už její specifická služba je hotová. Maybe one manjari serve her seva like offering fruits. Možná nějaká manžári má službu jako nabízet ovoce. So that manjari should not offer always fruits. A ta manžári When the time will come to offering fruits, vždycky nenabízí ovoce, jenom když přijde ten moment, kdy je potřeba when they just nabídnout. open their eyes, you will not offer fruit. Když jenom otevřou oči, nebudu nabízet službu. Isn't it? To ne. It is very unusual. To je velmi neobvyklé. So, manjaris will follow the time about their seva. A manžári musí When their seva will come, následovat, they'll go for their seva. But the other time, následovat ty časy, kdy they will help other manjaris. je čas na jejich službu a v jiných By the momentech instruction of Sri Guru musí Manjari. Guru Manjari is there. pomáhat ostatním manžári podle instrukce Guru When Manjari. Guru Manjari will say, Pokud Guru Manjari řekne, then after she will finish her seva, she will go to help other manjaris. když dodělá svoji službu, Maybe someone is může pomáhat jiným someone manžárům. have seva for making garlands. Možná někdo má službu přípravy. So she'll go with her to the garden Ona bude s ní, to plucking the flowers. aby také sbírala ty květiny. So in that way, Tímto způsobem pomůže, washing dresses, vypere prádlo, offering dresses, nabízí prádlo. offering spittle like this. In that way, Nabízí the manjaris, they lidové. will follow their seva. Manžári následují svoji službu. Then Parakashtha. Potom Parakashtha. Sri Radha Krishnayor Yadvat Rupa Manjarikadaya Praptya Nitya Shakitvancha Tatha Shyamiti Bhavet
manjaris, they have to keep and develop manžari strong desire by měli udržovat a rozvíjet svoje velké přání, to get the higher stage. dostat se na nejvyšší úroveň. What? A co? How Rupa Manjari, Ananga Manjari, all the other manjaris, they are eternal manjari. Rupa manžari, We Ananga have manžari, to be oni like jsou them one day. věčné manžari, my bychom chtěli být jako oni, You will never come back here again. abychom se znovu nevraceli sem. When we'll go to that seva, so we have to be on that stage of eternity. Abychom dělali tuhle službu, musíme být na Parakashta, great desire, úrovni develop great desire. věčnosti, musíme vyvinout tohle velké To přání, get this near association. abychom měli blízkou Manjaris, they have to develop this strong desire and eagerness. mít velkou touhu, abychom byli v této společnosti. Then 10th, Palyadashi. 10. Palyadashi. Palyadashi chosha praktya paripalya premvada swa manobritti rupena ya nitya paricharika. Who is Palyadashi? Kde je Palyadashi? Who is very near to Srimati To je Radharani? velmi blízko Srimati Radharani. Who is very nicely taking care of Srimati Kdo se Radharani? velmi krásně stará o Srimati Radharani. And for that, A proto he has such special quality má speciální for nicely kvality, talking. aby krásně mluvil. She knows Ona ví, how to give some ointment when Srimati Radharani will get some sufferings in her mind Srimati from Radharani Krishna. nějak trpí ve své mysli díky By Krishnovi. words, they are giving ointment to Srimati Radharani. Jejich mast jsou slova. Sometimes they are taking care of Srimati Radharani by their words, by their talking. Občas se starají o Srimati Radharani jenom O protože Radhe, s ní mluví. O why you are Radhe. thinking so much? Proč tolik přemýšlíš? Just wait, Krishna will come back very soon to you. Počkej, Krishna se velmi brzo vrátí. Srimati Radharani will say, no, Manjari, Radharani řekne. I showed so much strong anger to him. Já jsem na ní So byla, já maybe jsem ukázal tolik hněvu. Krishna will not come back. Tak No, no, možná Radhe, už se nevrátí. I know Krishna very well. A oni říkají, ne, Radhe, známe Krishnu velmi dobře. Znám Krishnu velmi He dobře. will come back very soon. On se velmi brzy vrátí. He cannot stay away from you long On time. nemůže vydržet dlouho bez tebe. Just wait. Počkej, He will come and he will jump to your lotus feet. on se vrátí a skočí na tvé Because he knows very well he did that mistake. That is why you are že on very udělal angry to chybu. him. Proč ty si na ní byla So nazložená? he will come On přijde and he will show a ukáže, that he is on your lotus feet. že ukáže se u tvých lotosových So in nohou. that way they are very nicely they'll take care of Srimati Radharani. They are Oni se Pandya. tímto způsobem krásně starají o Srimati Radharani. One manjari, they must have such place, they have to try to get that place. Musí se snažit dostat se na toto místo. Because the Palyadasis, they are really very near, Palyadasi znamená, že být velmi very blízko. intimate of Srimati Radharani. Srimati Radharani can share everything with them. Srimati Only to them. Radharani. Ona Not pak even s to nimi the Sakis. sdílí všechno, jenom s nimi, ani ne se sakými. Now the 11th mood. A 11. Nivāša. je váša. Nivāša brajamadhe tu Radha Krishna sthalimata Vamshi Batascha Sri Nandi Swarashchapyati Kautuka. All the manjaris, they have their place in Braj. Všechny manžarí mají své místo ve Braži. Like Nandagram, Varshana, Yavat. Dámu, ve Varsaně, v Jávi. But inside Braj, not outside Ale Braj. všechno uvnitř Braže, ne As a manjari first, as a sadhaka manjari first, we have to jako sadhaka place manžarí, my musíme our mind in Braj. musíme umístit naši mysl do Braže. Then it will appear which place
for me is there. Potom se objeví, kde je to If naše it is místo. Nandagram, if it is Java, if it is Varshana, Jestli if to it je is another Nanda, place, u Nandy, ve Varsaně, Gokule, nějakém místě. so where it is, Kde to je? it will appear. To se objeví. Sometimes Gurudev will show you, Někdy nám to sometimes ukáže Gurudev, he will let you do někdy this by yourself. nás nechá to objevit samotné. By your practice, by your meditation, it Naší will appear praxí, naší in meditací your heart. se to objeví v našem srdci. So that was the 11th To bylo mood of 11 manjari, sadhaka nálad manjari. nebo stupňů manžary, které With this 11th mood, těchto 11. the manjaris, they have to be engaged in seva. Díky těmto 11 bodům manžary můžete And být sadhaka zaměstnaní manjari, they have to develop this 11th mood. a sadhaka manžary musí 11 vyvinout bhava, těchto ekadas bhava. 11 nálad bhav. When Sri Gurudev will show us Když Sri Gurudev nám our ukáže manjari form, manjari swarup, naši manžary formu when svarupu, he will instruct, when když he nám will dá advise us, instrukce, když nám poradí, then we have to follow. potom musíme With his následovat advice, jeho rady, we have to meditate, go inside. musíme meditovat, jít dovnitř. Then gradually it will develop. Then it will appear in front A of us, this all potom se to 11. postupně vyvine, objeví se těchto všech 11 And bodů. also, A také by your sadhana, naší you can sadhana. find the name of your father and mother also. Můžeme také se dopídit jmen našeho otce a All matky. the manjaris, they are not married, but some manjaris are married. You will find the name of your husband. Většina manžáry jsou svobodné, ale některé By jsou your meditation, by your a practice, it můžeme will zjistit appear. jméno našeho manžela. By your practice, it will Vlastní appear. praxí se to objeví. If you are not practicing, Pokud nepraktikujeme, then nothing will come, nothing will appear. potom nic nepřijde, nic If se you want to neobjeví. experience this, Pokud my then tohle do this very well. nemáme tu zkušenost, měli With bychom this to mood, manjaris, they are doing their seva, dělat velmi service to dobře. Krishna and Srimati Touto Radharani. náladou manžery by měli dělat tu službu. Then it is coming, the Potom to feelings přijde, ty pocity, of manjari, how they are feelings. jaké mají pocity manžery, What is exactly their mood? jaká je doopravdy jejich nálada. But tomorrow evening we'll know this about that. Ale potom budeme mluvit až zítra večer. Today, Dnes, and we have to remember this all. dneska si musíme tohle Tomorrow we'll go zapamatovat. advance A zítra about the půjdeme mood of dál. manjaris. Budeme mluvit víc o So náladě today manžáry. it will take rest here about Radha Dasyam Katha. Tak If you have any tady question, you can dneska ask me. zůstaneme u té Katha Radha Dasyam. Mám I want to otázku. ask if we, your Chci se zeptat, shishas, we belong to Ananda Bhuj. pokud my, So we tvoji belong to služebnice, Manjari. patříme pod Ananda Manjari, In Ananganandam Bhujkuj, and our group leader is Ananga Manjari. my jsme Ananga Bhuj Kunji a naším vedoucím je vůdcem je Ananga Manjari. What is Ananda Bhuj? How does it look? A jak vypadá ta Ananga Kunj? What is Ananda Bhuj? How does it Ananganandam Bhujkuj, how it's look like? Yes, it will come Jak later. vypadá? To Wait. přijde. Počkej. We are here 5 days. Jsme tady 5 dní. We are here 5 days. It will come later. O tom budeme mluvit později. Wait for that. Wait for the nectar. It will come gradually. So, yeah, you can ask. I have a question. How our talents or abilities or in this material world, how we like to do seva or Třeba jak náš how it's talent connected to nebo our eternal tendence seva. jsou ve spojení s naší věčnou službou. Is it always connected or it can be something different?
It is always connected, but you have to feel this connection. Je to vždycky ve spojení, ale musíme cítit tu... With all our activities, we can feel Krishna is there. And if we are not feeling this all activity of us, Ona se will be ptá, jaké useless. spojení jsou ty naše materiální aktivity nebo sklony s těma In spirituálními. Srimad Bhagavata, the starting, Devarshi Narad is said to Srimad Bhagavata mu říká, Maharshi Vedavyas. říká Maharshi Vedavyas. Nishkarmama pacchuta bhava varjitam no shobhate jnanamalam niranjanam. Kuta punashashada bhadramishare nacharpitam karma jatapya karanam. If your activity is not connected with Krishna, Pokud naše aktivity any jsou ve activities, spojení s maybe it is Krišnou, niskam, jakékoliv, desireless, then also this Potom- all activities will be useless if ty it is not connected. aktivity budou k ničemu, pokud je nespojíme s Krišnou. So all our activities is really connected with Krishna, Všechny but naše we have to feel aktivity it. jsou ve spojení s Krišnou a my to musíme cítit. We have not to search that Krishna is not here, My but we have to feel how we are getting always the mercy of Krishna. Koukat, že Krišna tu není a musíme cítit, jak pokaždé přichází milost Krišny. So in that way we have to be connected with him. Tímto Then způsobem all jsme material, ve all the material ve activities, spojení. Potom všechny ty materiální it will aktivity transform in our spiritual activities. se transformují v naše spirituální aktivity. Everything is the same. Všechno je stejné. Well, you are reading from this book, Ty čteš the tyto 11 knihy? bars. Yes. Which 11 book báb. is that? Co to je za knihu? This is some edition. Of? Some author name is Is it Ujjvala Nilamani or what? no. It is not Ujjvala Nilamani. There are so many topics is there inside. One edited book. Tam je hodně Oh, témat. a compilation To je from Yes, others. yes. But the description we read, which is partially in a brief form in Radha Dasyam's Yes. last chapter, where is it? Which scripture is it from? Z jakého This I can- spisu to je? Tell you later. To později ti můžu říct. This all moves from Ujjvala Nilamani. It is maybe Ujjvala Nilamani. I'll tell you later. Confirm. I think this is very, It's very pointed. it's very high class. Yes. It's very advanced. Yes. So I think here is Mahaprabhu's Nitai Gaur mood, giving the highest mercy to the lowest. No, not lowest. We'll listen later. Another days we'll listen. The connection. How we can go up. A potom si poslechneme další dny. How Můžeme se Mahaprabhu dostat take us velmi from here to there. jako How Dahalita take us from here to there. pokročila bhakti. How it will purify. How it A will pak se transform. dozvíme, jak to můžeme pročistit, It will transformovat. come. To všechno přijde, o tom budeme mluvit později. Another question that you were explaining from Narottam Das Thakur, how he Ty said si vysvětloval, jak Narottam Das Thakur říkal, that his Guru Manjari take him to že jeho Rupa, guru Manjari ho vzal za rupou a present him to Rupa and that he see them first time. ukázal jí tu And Guru how it will Manjari. happen with us if it happen with us. Jak se Ever. to stane s Your Will Guru happen Manjari will also take the you. same, the Your same Guru Manjari feelings. will take you to the group leader. So, Sami during se this stane Guru time, Manjari, nás vezme za ty vůdcem té during skupiny. this time we will be meditating, or what we will Yes, do yes. A with během té doby my We are in budeme- kindergarten. We are in kindergarten. My jsme ve školce. I said at the beginning, Já we jsem are to in říkala na kindergarten. začátku, We my have to jsme ve go. školce. We have to cross high school. Musíme ještě When než we'll enter in university. přes So until that time, střední školu, pak musíme na univerzitu. so many things. You want to that higher stage.
Pokud chceme ten nejvyšší will not stupeň, do anything. So how když you cannot chceme ten jump? nejvyšší stupeň a neděláme nic, jak No one chceme can. skončit. Chanting must be there, bhajan must be there, Yes. seva must be there, sadhusanga must be there. After everything, after your 100% engagement with this, Pokud budeme you can get this 100% vlastně zamístné nebo 100% but for that you zasnoubení have s to tím, develop that desire. pak vlastně se tam dostaneme. Nejdřív musíme rozvinout to If you have přání. desire, then you will try. Pokud budeš mít přání, How much your desire is strong, your try also will be můžeme very strong. zkoušet, jak je silné naše přání, můžeme zkoušet. Your trying will follow your desire, your Vlastně need. to, jak se snažíme, bude následovat tu naší touhu. Today is New Moon Day. They dress black. Amavasya? Today is Amavasya, so they will dress black. Dark. Sunday is Amavasya. So when you go to bed, just try to see that Srimati Radharani Až půjdeme dneska spát, tak si můžeme is představit, going through this forest, Srimati Radharani jde tady tím lesem Dressed in black. and all the group members of Srimati a Radharani, all the všichni z její Sakis and skupiny, Manjaris, všichni saky, they are dressed black and they are using the black pearl ornaments. jsou v tmavém oblečení černém a mají černé perly na sobě. Wow. And during the day, what is the dress during the day? Also black? No. A jaký oblečení mají přes den? This is Abhisha dress. This Yes, black. Avishar dress. And we are dressing our deities according to the Avishar. A i božstva se oblíkají podle toho, That is podle why we těchto are following pravidel the moon oblékání. stage. So it's not like a mechanical thing. Monday you dress them in this color, To on není z Sunday mechanického, you je dress them in oblek different této color. Yes, jindy yes. Also it is written there, some scripture. Je v nějakých Every spisech, že weekday, different color. každý den For Monday it's this, týdnu si Tuesday it's oblíkají this. Mondays, barvu. Monday, so it's Yes, light colors. it is very logical. A to They je are following the logické, dress according to the moon. následovat to oblékání podle měsíce. That is more Rasic, Yes. following according to the moon. To je klasické. Then And 15 that's why days. from this full moon stage to black moon, Od toho you have to go to dark, from light to dark. Full vlastně moon of bude light, spoustu ještě dní then, od yeah. it will úplňku go až to dark. tomu Every novu. day subtle change. Yes, Každý den little je bit na dark, little bit dark. Then black moon, black dress. I will translate question. Yeah. Pues, ¿cómo se...? Es una pregunta simplemente por curiosidad. Here's one question for curiosity. Es Mhm. cómo To je se... otázka ze ¿Cómo zvědavosti. puede servir a Radha y Krishna Jak se dá sloužit estando aquí, Krišnovi a How Rádze? can o sea, en I un serve? cuerpo material? How can I serve Radha and Krishna sloužit? when I'm Tak je, here? Eso když es jsem como tady muy v tom difícil de materiálním, entender para... It is very Para mí- difficult para for me mí to no. understand to je pro how mě can I velmi serve složité. Radha and rozumět Krishna with this material body here. Yes. ¿Sería algo como imaginar? No creo. I don't believe it's something like imagination. Nevěříte něco, co se No, dá představit? nothing is imagination. Nic není představivost. That is why to be attached with this, we have deity seva. Abychom my se k tomu nějak víc přiblížili, proto jsou božstva. When you will continue this deity seva, Pokud budeme následovat so službě then this božství, attachment will grow. bude tato připoutanost Then the feelings, realization will appear. a potom ty pocity a realizace se objeví. It will come. You have not to imagine. You have not to Nemůžeš speculate. si to představovat, spekulovat. Just go with the. It is the beginning, basic. Tohle je začátek. It is the basic. Musíme jít s You know. tím. I'm telling you one story Já řeknu jednu ještě with our deities, Sri Radha Mohan. s naším božství, Sri Radha Mohan. How
Prabhupada Premgopal Goswami, Jak he got this deity Prabhupada of Sri Radharani. Premgopal Goswami získal tyto božství. Very nice story. Je to krásná historie. Sri Radharani Mohan, Sri Radha Madan Mohan, this deity was served by one Babaji. jim sloužil jeden Babaji. Exactly there where my temple is situated now. Přesně tam, kde teď Our temple je is situated now. můj chrám. Náš chrám. So, Prabhupada Premgopal Goswami, Prabhupada Premgopal Goswami. that time he was living in Kolkata. On bydlel v té Just he době left his birthplace, v Kalkatě. Bangladesh Bhutani Gram, On opustil své rodné místo and Bangladeši he came to Kolkata. He a went to šel Kolkata, do Kalkaty. and he studied there, and he started his life there. On tam studoval a začal žít tam. But by the order of his mother, Ale díky příkazu Radha Sundari Mata Goswamini, své matky, Radha Sundari Mata he Goswami, came to visit Sri přišel Navadvip, na Darshan navštívit of Dhameshwar Mahaprabhu. na Vadvibram, aby přijmul darshan Dhameshwaram. And that time he stayed very near to A v té chvíli Radha Madan Mohan temple that time, byl velmi blízko Barakra. Radha It's very Mohan nearby. And he used to go every day to take bath in river Ganga. A on každý den se chodil koupat do řeky Gangy. It was the last house of that hut, kutir, of that Babaji, Byl to poslední dům Kutirto who worshipped Babajiho, Sri Radha Madan Mohan. který uctíval Sri Radha Madan Mohan. And after the small kutir A potom, was the forest, když byl ten jeho malý jungle, kutir, pak už small jungle začínal is there, malá džungle, takový les. and then river Ganga. A pak byla řeka Ganga. So no one was there to go alone to cross this forest. A nikdo sám nechodil skrze ten les. So that is why everyone, if somebody will come alone, so they will stay there, the courtyard of this A pokud courtyard. někdo přišel sám, tak čekal v tom So when úvěru, až 5 or někdo 6 přijde. people will together, A když then už they tam will go. bylo 5 nebo 6 lidí, tak šli So dohromady. Prabhupada Premgopal Goswami also used to do Takže this. Prabhupada Premgopal Goswami to taky dělal, že tam čekal. That Babaji, he knows who is he. A Babaji věděl, kdo je on. You respect him so much. On ho velmi respektoval. So one day it was very strong sun outside. Jednou bylo velmi prudké slunce Then venku. Babaji invite him to inside of his A kutir. Babaji ho pozval dovnitř do svého kutyru. When he entered, Když tam vstoupil, then he took darshan of Sri Radha Madan Mohan. vlastně přijmul darshan od Sri Radha Madan Mohan. And he found the same deity. He took darshan in his childhood, in Madan Mohan tree, in his birthplace. A on si vzpomněl, že to jsou stejná božstva, které So from that v day, dětství, he used to take darshan every day. of Sri od Radha toho Madan. dne a tam od nich přijmul After some darshan days, každý den. Po několika he dnech got the dream from Madan Mohan. měl sen o Madan Mohanovi. Now I want to get seva from you. Já bych rád službu od tebe. So you should ask Babaji Já bych se ptal Babaji for my seva. o službu pro mě. And at the same night, Madan Mohan, A stejný he noci ordered to that Babaji Madan Mohan řekl that now Babaji, your deity seva bhajan is finished. tvoje Go to seva Vrindavan skončila, jdi do and now Vrindavanu you start to continue your raha bhajan, secret bhajan a there. teď už pokračuji v Raha Bhajamu ve svém tajným bhajamu. Now you are prepared to do Už this. jsi připravený, abys to dělal. So then Babaji, Potom he Babaji gave this deity to Prabhupada Premgopal Goswami dal and he ty went to božstva Prabhupadovi Premgopal Because Goswami Madan a Mohan said, now you are odšel do prepared. Vrindavanu. You have no need Madan Mohan mu řekl, ty do už jsi the deity připraven, seva. už nemusíš sloužit božstvu. So that is the point. To je bod. We are doing this deity seva to get this attachment. Proč děláme tu službu božstvům, abychom získali tu připoutanost. When we'll be prepared, Když budeme when připraveni, our heart will develop, když se rozvine naše srdce, naše vědomí, when attachment will grow, když ta připoutanost poroste, so then you have not to follow this all practices. my už nemusíme následovat všechny tyhle praxe.
But then also, all the Siddha Mahatmas, Všichni Siddha Mahatmové, they got their siddhi, they got their target. Then also they followed this. In Srimad Bhagavata it is said that ve Srimad Bhagavata Atma Ramascha Munayo Nirgantha Purukrame Kurvanta Heituking Bhaktim Itham Bhuta Gunohari. Who got their siddhi? Atma Ram. kdo má All the rishis. Siddhi, Mahatma Ram, všichni Who Rishové, got their target? kde dosáhli svého cíle. They have no need to follow the practice. Oni už nemusí nic praktikovat. But then also they are doing this. They are following this all. Ale oni to i tak dělají, to následují. Because Protože after that, potom they have not to do. It will happen automatically. oni to už nemusí dělat a automaticky se to děje. It will happen automatically. Bude se to dít automaticky. So when everything will be finished, when one will be prepared, Všechno skončí, So, když člověk bude should be připraven engaged with the seva, direct seva. a vlastně bude zaměstnán s tou You have přímou no službou. need to imagine some things, Nemáme speculate potřebu some things. si něco představovat, In spekulovat. front of you there is deity. Před námi jsou božstva Service. a jim můžeme sloužit. Then this attachment will develop there. A potom my rozvineme tu Because how can přepoutanost. one offer a ghee lamp, prepare and offer a ghee lamp in one's meditation, in one's svarup, to Radha and Krishna, if you've never ever done it in Yes. this body before? ¿Cómo It will be podemos very difficult to preparar imagine. guirnalda en la mente para Svarupa cuando nunca jamás lo hizo con las Jak deidades? můžeme vlastně No es posible. nabízet girlandu tomu páru, když jsme to nikdy nedělali z božství? So for tonight, Nebo jak jsem to říkala? Haribol, Jai Nitānanda. राधे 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 गोविंद राधे